Ahoj, tady je Andrew a tohle je pro mě taková příležitost, jak požádat někoho z vás o laskavost. A dostal jsem se do situace, kterou nejsem schopný sám bez pomoci druhých vyřešit. A protože se to týká financí, tak jsem si říkal, že a dám možnost objednat si videovýklad za nějakou reasonable price, za nějakou přiměřenou cenu, která je každému vlastní. A tak jsem tu možnost dal na své webové stránky. S tím, že cenu výkladu navrhněte sami a napište mi do e-mailu to, co je v tom článku. Já ten odkaz na ten článek dám tady pod video, není to nic složitýho. Budu rád, pokud mi někdo z vás touto cestou pomůže. Nicméně, aby to video, které tady publikuju, nebylo samoúčelný, tak mám tady i nějaké karty. Třeba by někoho potěšilo, kdyby se dozvěděl nějaké poselství. Asi není náhoda, že tady mám zrovna vznešené osudy obyčejných lidí. Vytáhnu tři karty, jednu na minulost, jednu na přítomnost a jednu na budoucnost. Uvidíme, jaké poselství ty karty přinesou. Možná na ně dovyložím nějaké kartičky. Nechám se překvapit. Webis Okushiri. Webby je sportovní šermířka závislá na dotacích klubu. Raději žít v pohodlí a komfortu na účet druhých, si vydělávat na živobytí a oděv. Učí se napravit to, s čím není spokojená. Je to užitečnější. Už nenaříká. Ví, že se do věcí mluvit nemůže. Nemá takovou moc. Lepší než se trápit je teď opravdu přizpůsobit se. Takže to je karta vlivu minulosti. A Webis Okushiri je energie, jak bych to řekl, až sportovního výkonu, do kterého dávám vše v tu danou chvíli. Jsou s tím spojené emoce. Je tam hodně velká citlivost na kritiku druhých lidí, a zejména v těch oblastech, ve kterých člověk nemůže nic udělat. To, že se tady píše raději žít v pohodlí a komfortu, na účet druhých si vydělávat na živobytí a oděv, ona je závislá na dotacích toho klubu. Ona nemůže šermovat sama za sebe. A tím by se neuživila. Takže je to jakoby přijetí i nějakého svýho jako údělu toho, kam patřím. A přesto mi to může přinášet nepříjemnosti, protože samozřejmě, že vždycky budu mít svůj názor a uvidím věci nějak,
a já se budu vyhraňovat vůči tomu, co druzí říkají nebo co druzí dělají. Pokud je posluchač mladší, jakoby 30 let, tak je to by příznivá energie. Pro starší 30 let je velmi těžký se z toho vymanit. Ale je to vliv minulosti. Když se podíváme do přítomnosti, je tady Suzume z Janai. Suzume z Janai není možná nejoblíbenější. Nezvou ji na večírky, protože trvá hodně dlouho, než se rozehřeje. Za to je hodně houževnatá a se svým osudem chce něco rozhodně udělat. Ví, že vzdělání a její chytrolinství mnoho přátel nepřinese, za to zásadně promění její životní podmínky. Skoro to vypadá jako taková cesta transformace té Weby do Suzume. Weby, která je závislá, ale ví, že skrze vzdělání, skrze houževnatost, skrze poctivost ve studiu, se dokáže vymanit z té závislosti na nějakým klubu. Takže to je jakoby energie přítomného okamžiku. A ano, není nejoblíbenější, nezvojí na večírky a to je v pořádku, jakože to ještě neznamená, že je špatná. Jako ne každý může být oblíbený. Třeba nechce být oblíbená. Ale je to zajímavá jakoby transformace. A teď, když si vezmu tu informaci, že jako pro ty, kterým je víc než 30, je to těžký, tak to dává jakoby i logiku, jakože člověk chodí do práce a ještě se k tomu vzdělávat, aby zlepšil ty svoje podmínky. Jo, že to je jakoby náročný. A jako budoucnost tu máme babičky Kumisku Shiro. Kdo naučí děti, že had se může změnit v draka? Na hlavě mu vyrostou rohy a rozezní ohromující zvuk na zemi. V budoucnu se objeví a pomůže jim v jejich jádru probudit sílu, odvahu a přerůst tak svá vlastní očekávání a nároky na sebe samé. Skoro by se dalo říct, že to je jako takovej životní jako oblouk. Zajímavé je, že se tady v té budoucnosti ta babička jako kdyby řeší. Možná, že se něco kolem vaší babičky točí. Třeba je teď čas tam být pro ní, nebo že... Možná se víc jakoby vážit tý babičkovský energie. Uvědomit si třeba, když už tady nejsou, třeba je vám tolik, že vaše babička už nežije. A potažmo dědeček, strejček, potažmo jiná osoba v toho ražení. A možná, že si teď uvědomíte, že jsou jakoby podporující energie ze sféry andělský, že tam prostě jsou pro vás, jenom je stačí o něco požádat. To je zajímavá jako vlastně otázka, kdo naučí děti, že had se může změnit v draka. Na hlavě mu vyrostou rohy a rozezní ohromující zvuk na zemi. V budoucnu se objeví a pomůže jim v jejich jádru probudit sílu, odvahu a přerůst svá vlastní očekávání a nároky na sebe samé. To je jako kdyby před každým z vás stála jakoby obrovská challenge, obrovská výzva, která bude vyžadovat hodně vnitřního světla, tak jakože babička Kumisku Shiro má tu svíčku v ruce a ty vnoučata si od ní zapalujou. Nehledě na to, že tyhle ty dvě vnoučata jsou konkrétní kvality z balíčku toho karet. Je to vlastně, a já je tam najdu teď.
Je to Mizu z ostrova Hokkaido, která musela zavřít dveře některým svým přátelům v budoucnu. A je to... Kde pak já ho mám? Už bych ho už přešel. A je to Maga z Yonezawa, který ví, jak užívat zaslouženého úspěchu. Mně chodí, že u toho magie je důležitý, že se tím nepřikrašluje, že se neukazuje, nepředvádí, on v podstatě jenom je a dělá si to svoje a je za to vděčný a nemusí o tom hovořit, nemusí to nikomu říkat, nemusí to nikomu předestírat. Takže to jsou ty dvě vnoučata tady na kartě babičky Kumi z Kushiro. Možná by si člověk řekl, jak rozličné energie mají. Přece jenom ten Maga z Yonezawa prostě je spokojenější než Mizu. Když budete věřit všemu, co říkají ostatní, budete nejen nejistí, ale také zranitelní. Mizu už ví, že jí na hlasech druhých lidí tolik nezáleží. Přesto je naplněna jakýmsi smutkem, že musela zavřít pomyslné dveře lidem okolo sebe. Vidí je, dokonce se na ně dívá, ale už se neúčastní hry na přátelství tak jako dřív. A ještě se mi chce říct, tyhle ty dva, to je jejich cesta. Oba v podstatě našli svoji sílu, odvahu, přerostli svý očekávání, i přestože se jeví jak by vnějšímu světu úplně odlišně. Mám za to, že Mizu s Magou ani moc nekamarádí, protože to přátelství pro ní znamená úplně něco jiného, než nějakou náklonnost, nebo pozornost, nebo spřízněnost, nebo přátelství je pro ní víc o společných zážitcích napříč časem a prostorem. Bez hodnocení toho druhého. Možná, že Mizu prožila víc trápení než Maga. To z ní nedělá ale horšího člověka. Možná, že Maga má víc bohatství, ale to z ní nedělá lepšího člověka. Možná, že díky tomu, že Maga z Yonezawa hraje melodii vděčnosti, tak s ní si otevírá dveře do jejího truchlivého zámku. Tak přemýšlím, jestli ještě nějakou kartičku vytáhnu. Já myslím, že takhle to stačí. Poselství bylo předáno. A já děkuji všem, kteří se rozhodnou mi pomoci. Jsem za to vděčný. Mějte se krásně. Pa, pa.